Čau, stala se mi taková klasická tragikomická příhoda se sázením. Jsem jiný to psát do blogu, tak jsem o tom natočil video. Tak snad vás to pobaví. Tentokrát jsem sadil na Fenerbahče v Eurolize, že vyhraje o víc jak 6,5 bodu, takže o 7 a víc. Tomu se říká takzvaný handicap. 40 sekund před koncem, Fenerbahče vede o 8. Paráda. Teď stačí ubránit. Dobrý, stačí doskočit. Ty vole. Takovýhle kroky, no tak to jsem nežral. Takovýhle kroky dělají jenom minižáci. Základní pravidlo je, že když získáš míč na zemi, tak se nesmíš s tím míčem postavit. To je Nando De Colo, nejlepší hráč Fenerbahče, možná nejlepší hráč Euroligy, udělá takovouhle chybu. Ale dobrý, stačí prostě jenom znovu ubránit. No jde, povedlo se. Teď už stačí jenom vyhodit, nechat se sfoulovat, zvýšit náskok a je to. Ty vole, to seru. Trojka. A tak snad by mohli faulovat ještě rusáci. Fauluj. A je to v prdeli. Fauluj. To byl faul. Faul. Ale ještě video, ještě bude video. No, ale tak, když jsem se dělal já, tak to asi nevyjde, že? Takže je to opět, kdyby rozhodčí řekli u videa, že to faul byl před vypršením času, tak se rozhází šestky, protože to je Euroliga, tak je velká šance, že ty šestky by hráč proměnil a dopadlo by to o 7 a mě by vyšla sázka. Jenže protože jsem seděl já, tak je jasný, že řekli, že faul byl až po čase a všechno je v prdeli, jdu se zabít. No, nezabiju se, protože jsem sadil jenom za 30 korun.